Dobrý den, vítám vás, Linux, pro začátečníky a dnes si ukážeme, jak vypadá vendor lockin. Někdo třeba přesně neví, co to znamená vendor lockin a je to, abstrakt, je to taková abstraktní věc. V příkladu je to něco jako, že jste zaháčkování u jednoho produktu a nemůžete použít jiný produkt a musíte použít jen daný produkt a nemáte v podstatě na výběr. Vendor lockinu je Hromada, ale my se podíváme tady na jeden softwareový. Uh, uh, někdo mi poslal kdysi tady PDF soubor, tak jsem, že, že mu nejde otevřít. Takže jsem to zkusil normálně přes normální čtečku PDF a Vida, co se mi to tu objevilo. Nemůžete použít normální PDF čtečku, musíte mít poslední verzi Acrobat Readeru pro Windows, Mac, Linux, ta poslední verze je tam trošku nasázka, no ale to je jedno. Uh, že musíte mít prostě, člověk si řekne, hm, on je i pro Linux Acrobat Reader, Adobe Acrobat Reader, že jsem o tom ještě nebo Adobe Reader, A že jsem o tom neslyšel, že by byl pro Linux. No ale dobře, takže člověk skopíruje tuto stránku, která vás přesměruje, která vás přesměruje na tuto stránku. A tu je teda možnost stažení si uh, Adobe Acrobat Reader DC. Takže člověk si řekne OK. Tak první věc, kterou mám udělat je zvolit operační systém. Údajně, podle zprávičky by to mělo podporovat Linux, takže žádný problém by to neměl být. Klepnu. A máme tu Windows, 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 Windows. A ještě je tu další možnost, protože tu máme Mac, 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 Mac a Android. Že, že tam není Linux? No, mě to ne nepřekvapilo, že tam není Linux. Spíš mě překvapilo, že někdo má tendenci lhát vyloženě lhát a napsat, že, že Adobe Acrobat Reader podporuje Linux, protože to je čirá a sprostá lež. Snad, aby mu prošel ten vendor login, který tam je. Ale Musíme si uvědomit, dámy a pánové, jednu důležitou věc. Vendor lock není o tom, není to vlastně ani tak o operačních systémech. Mě to sice může štvát, že píší, že by měl, podle mě nativně, když je to tam tak napsané, tak to zní jako nativně podporovat Adobe Acrobat Reader Linux, že tam lžou, anebo že to, mm, to by mě mohlo štvát a tak dále, ale tento vendor lock není o operačních systémech. Je to o tom, že vám někdo nutí používat jednu konkrétní čtečku od jedné konkrétní firmy. Kdyby takhle fungovali všichni nebo většina, tak by to pouze znamenalo v naší společnosti to, že vlastně velice neférově je upřednostňován jeden výrobce konkrétní, a ti ostatní mají smůlu. A nemůže tu docházet k jakému konkurenčnímu boji na trhu, protože tu upřednostňujeme jednoho výrobce a dokonce vytváříme umělé, a to je důležité říci, umělé bariéry. bariéry. No, každopádně pro nás na Linuxu to není zas takový problém, protože my už jsme zvyklí to si udělat po svém a takže já mám nainstalované Adobe Acrobat Reader, že jo. Samozřejmě mám ho nainstalovaný přes Vine, takže by to nemělo být problém. Vidíte, že už jsem si to tu otevíral. Takže když si otevřu dokument, což mu chvilku trvá, Dobrý. Tak tu najednou už můžeme vypisovat a můžeme tu psát, protože máme Vine a ten je super, takže si tu můžeme vypisovat, co chceme a, a, dotazník naprosto funguje. Není tu žádný problém prostě vyplnit dotazník, co to je. Žádost o roční zúčtování záloh a daňové zvýhodění za zdaňovací období 2020. OK. A jakože Není to tu jako problém. A, a funguje to. Můžeme rozjet Adobe přes Vine. Ale podle mě ta zpráva nebyla o tom, že můžeme rozjet přes Vine Adobe. Ta zpráva byla o tom, že to má podporovat Linux. Ale jak já říkám, nejde tady o operační systémy, jde tady o nucení konkrétní čtečky. Je tu konkrétní výrobce, konkrétní PDF čtečky. Možná si vrhnete. Ale co to tu povídáš? Určitě jinde dělat dotazníky v PDF prostě nejdou. A proto se musí používat Adobe. Ne, není tomu tak. A pak tu máme druhý dotazník. Ten si můžeme otevřít jakékoliv čtečce a funguje to. Můžu si to vypsat něco, Musím si to vypsat. Já nevím, co. Můžu. Vnus. Tady. Jo, a vidíte, funguje to. Dotazník najednou funguje a naprosto to funguje. Tak mi vysvětlete, proč musí někdo vytvořit dotazník v PDF a udělat tam nějakou bariéru, aby to šlo otevřít jenom v Adobe Acrobat Readeru, když to jde vytvořit normálně, ať to otevřou všechny čtečky. Tohle je zrovna dotazník, nějak, nějaká ukázka, kterou jsem stáhl, odkud to bylo, jsem to stáhl někde, ještě, to byl nějaký ještě starý návod, jak v Open Office dokonce, ne LibreOffice, ale ještě Open Office. jak v Open Office vytvořit dotazník a uložit ho v PDF a funguje to stále a pořád. I za ty léta to funguje a funguje to v každé čtečce. A potom tu máte nějaký vendor lock dotazník z Adobe Acrobat Readeru, a který se bez něj nehne a v podstatě dělá naprosto to samé. Jakože já nevím, komu patřil ten dotazník, jakože kdo stojí za jeho vytvořením, ale kdyby to byl kdyby to byla státní zpráva, tak jako za to by si měl jít někdo sednout. Ne, já si, já, ne, <laughs> ne, já si nejsem, ne, nebyl bych možná na ně tak zlý, ale prostě tohle by se nemělo stávat. Prostě jako zbytečné vendor když to jde udělat tak, ať to jde prostě na všech č čtečkách PDF a prostě nebýt zaháčkovaný u, u Adobe prostě. Tak, tak dám zavřít. Jestli to zeptá, jestli to chci uložit nebo uložit kopii, to je, aby mi tu zůstali to, co jsem si tu vyplnil, víte. Takže když dám uložit kopii, tak samozřejmě tu, tu, tu budu mít kopii toho a pak budu mít prázdný dotazník, nebo jenom uložím, nebo dá, zavřu bez uložení a tak dále. Ale jakože funguje to. Funguje to a potom tu máme tento vendor login, který prostě. <laughs> který nám ještě navíc lže, navíc nám ještě lže, kdyby nám aspoň řekl, jde to pro Windows, jde to pro Mac a nebyl tam ten Linux byl tam jenom Windows a Mac, tak řeknu, vendor lock je nehnusný, ale tenhle ještě lže navíc no tak no uh, ale otevřít to jde samozřejmě, pokud máte Vine a přes Vine si nainstalujete Adobe Acrobat Reader, že jo no, tak to bylo pro tento díl vše Zatím se mějte, ne nedávejte šanci vendorlockinům, je to ošklivé a zatím ahoj.